Prsa jsou vlastně nejnáročnější na přírod pohybu, protože se tam vyskytují záporné pohyby jak nohama, tak rukama. Takže tady u prsou je vůbec nejdůležitější správná souhra neboli časování. A když vidíte, že ten plavec s sebou trhá, tak musíte dát nějaký pokyn, aby se sebou netrhá. Takže řeknete mu třeba, pokrčuj nohy dřív, nebo pokrčuj nohy později, nebo zvedej hlavu dřív, nebo později. Čímž ho můžete taky zmást, jo? Protože dělat tady ty pokyny, hlavně pro ty mladší děti, je dost těžké. Naší cesta je dostat se k té plynulosti přes plavecké cvičení, z nich si teda některé ukážeme. A já se domnívám, že tohle to může tu plynulost těch prsařů zlepšovat. První cvičení je velice jednoduché, a sice jsou to prsové nohy, padě jsou u těla a při každém tempu se plavec nadechne, takže tam funguje fázování nádech, kop a skluz. Nádech, kop a skluz. Nádech. Dobře. A delší skluz. Abychom si ten skluz vychutnali trochu, tak bych poprosil tu hlavu zhodit jít do vody. Vidíte, že když se tam tou hlavou strefil, tak ten pohyb byl jako hodně plynulý. To samé cvičení je ale, když jsou ruce natažené a zase tam funguje nádech, kop a skluz. Začínáš v poloze na břichu, ruce jsou natažené. Z této polohy pokrčíš nohy a současně pokrčíš ruce tak, že předloktí trčí nahoru ven z vody. Je to spojené s nádechem a potom je spojené v této poloze a potom je to spojené s kopem, kdy ty ruce jakoby vypadnou směrem dopředu a to navazuje ten kop. Tak předloktí je volno z vody.
pomoc. Já bych to bych poprosil, jo, ale ten princip tam je, ale kdyby to středovský bylo takto. Tam důvod takto, jako nadlouký jedný důvod je středovský vody a teďka je tam ten společný vod, který do toho kruhu je posadný. On by zprávě měl bez taky pochy pod tebe, ale Tak cvičení je to neortodoxní, ale je tam spojení těch rychlých rukou dopředu. Tomáši, jak to vnímáš? Dobrý, že jsi tam zrátil, že to tam bez rychlých rukou, takže... To je to spojení. Další cvičení, které přispívá k plynulosti pohybu, je střídání plavání celého způsobu, a sice 3 tempa pod vodou, 3 tempa nad vodou. Pod tou vodou se hlava nehýbe, to znamená, že tam nedochází nějaký výkyvům, a pak se to přenáší do pohybu nad vodou. Takže 3 celé prsové tempa pod vodou, 3 celé nad vodou. Ne, ne, normální to tak pod No a když se podíváte, tak jste si mohli všimnout, že ten pohyb pod vodou je opravdu velice plynulý. Teďka kombinace pro ty, kteří inklinují takzvaným vlnivým prsou. Ta kombinace je taková, že se udělá na hladině 3x prsové ruce a delfinové nohy s náběhem na tu vlnu a pak jde pod hladinu a dělá zase 3 prsové tempa pod hladinou. No a ještě poslední cvičení, které si myslím, že vlastně přispívá nejvíce k souhře. Takže Tomáši, jel bys teďka tak, že začneš prsové nohy a k tomu 3x velmi malé prsové ruce. Pak bys jel dále, 3 záběry, kdy ty prsové ruce budou už střední, budou větší. A poslední 3 záběry budou v prsové ruce v celku. Takže ještě jednou. Nejprve slavu prsové nohy a malinké prsové ruce. 3x.
prsové nohy a střední prsové třikrát. A prsové nohy a celé prsové třikrát. To je souhra vlastně, to se plave všechno třikrát, ale nevím, jestli se vlezeme do té 25. Zkusíme to jenom dvakrát, všechno dvakrát zkusíme. Ještě jednou a potom tu poslední přechod druhý do vysoké rychlosti. Jo? Ty první váhy jsou pomalejší, pak jsou trošku rychlejší a ty poslední jako nejrychlejší. Já se ještě zeptám Tomáše, jak ho to oslovuje? Jak to vypadá? Předávám. Děkuji. Já bych Tomáše dorazil posledním adeltinovým a cvičením. Zase to bude trošku zvíkujeme jednotlivý cvičení, který používáme na Strahově, nebo který by používal delfínu. Takže první je, že pojedeme delfínové nohy, které se dají, je to, ta řada je celá řada, že se to začne delfínové nohy s ploutvem a pak s menším ploutvem a bez ploutví. Tomáš teda přeskočí první dvě fáze, protože doufám, že to zvládne a pojede jenom tu závěrečnou část, to znamená bez ploutví, vy si to představíte, že předtím je to ploutvem, protože to je podstatně lehčí. A může se to jezdit bez desky, kdy to je lehčí, anebo bez deskou, kdy to je těžší. Takže Tomáši, přitáhneš delfínový nohy, delfín paty až na zadnici a jedeš delfínový nohy, určitě jsi to viděl, měli jsme to, že se jakoby postavíš na špičkách, že protneš ty nohy, aby ten zadnice úplně vyjela nahoru. Ruce máš ve spadu. Jo? Přitáhneš normálně, takhle přitáhneš paty k zadnici a teď se na postavíš na těch špičkách. To je jeden z cviků, který používáme na teď, když to bude dělat s ploutema, to je tolik jetý. Tady, když se soustředíte, tak tam krásně ten zadek vyjede, je to následně delfínový vlnění, s ploutema je to daleko jednodušší, takže my to, že to máme, takže to používáme s velkýma ploutema, rezumerské s malýma ploutema a pak jako tohleto, to jsme přeskočili a Tomáš to dělá jenom bez ploutí, to už je dost těžký, normálně těch ploutíků to zvrnuto, tak to víte daleko, daleko silněji. Pomůže, pak ještě dalším cvičkou, všechno to vyvládne, tak se dá to mít deskou, je určitě to jako ostatní těžší. Takže to bylo jenom na to následky toho rodního mělení, teď to je tradiční kombinace, ale je velký jednotáž, po 25 krát, různá kombinace, takže třeba to mě teď jedeš velký čiká prvá, čiká prvá, a třeba se na to skočí, jedeš prvá, prvá, velký. Přitom delfínu jednopaž si myslím, že se může daleko víc soustředit na to vlnění, na náročnější, na vlnění, na provedení dobrého kopu, na dotažení toho delfínu. Používáme
další dominantní informace je určitě dvakrát Leo, 220 zemí, dvakrát Leo, 220 zemí. Tak, to byla, když jsme procvičovali teda tu vlnu, při jedné ruce, kdy se to by nás chtělo, kdy se tady zaměřit na konec záběru. Teď bych se vrátil ještě. To teď by bylo dva cvičení, které používám na zlepšení deltinových nohou, na posílení deltinových nohou. To máš normální deltinové nohy na zádech při pažení. Což je mnohem těžší, když máte tuto koncentrovitní deltinové, je to mnohem těžší, když pažíte. Je potřeba hlídat, aby kolena se neobjevovaly na rozkladu, a naopak příští, aby vyvážili ten kok, protože ten znamení na skoky od kolena dolů. Když to nebo tady posuneme, takže to má naši vysvět, že se sní tady to nájdu a snaží se vykopávat, aby tam byla vyrůstávat tady tím lána, to udělíte do půlky, pak to ještě lze snížit, že se to říčí. Takže nejdřív začneš, že se dělá tu analýzníku a vykopává těma návaky nejvíc, to lehce jde kontrolovat, pak potřeš ty těmi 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 těmi. Tak to lze velmi snadno si může ale sám kontrolovat, že teď jde o to, co je hodně těžší, že vykopává, že dotahuje ten kop, znamená, že vykopne a vykopne se tady ta vlna a zároveň se to dá použít, protože je to velmi namahavý pro břišní svaly. Tomáš, ještě teď by si předvedl 100 nebo 50 po 12 a půl, když si točil deltinový nohy okolo osy, čili začneš 25 deltinový nohy na příště, 25 levej bok, 25 na zádech, 25 na druhém boku, používáme ve stopce, já jsem tady zkrátil nebo rychlil. Zase ta džertinový na boku pohledu na nadoru se dá daleko lepší. Na stěžku bylo víte vám všechny ty chyby, než vyšlo normální džertinový na boku. Velmi často využíváme, tak jako jsem to se zmiňoval u znaku, celé postupy, kdy plaveme sérii stovek, v tomhle případě ten náš by volil jednu a byl by to, volil bych třeba 25 levá, 25 pravá, 25 levá pravá, 25 levá pravá obě, 25 levá obě pravá obě. 25 levá, 25 pravá, máme 50.
Tak využíváme teda buď tohleto kombinaci ve stovkách, nebo kterou další, kterou Tomáš už vyneplaval, kterou vám jen řekl, kterou jako mám velmi oblíbenou, je to první 25 levá připravá, druhá 25 levá nepravá, třetí 25 levá pravá a čtvrtá pak celý delfín. Ty se pokoušíš teda tu vlnu a to dotažení toho záběru pak dostat do celého delfínu. Ale ještě bych naposled jedno jediné cvičení, které používáme ve všech čtyřech způsobech. Pokoukal jsem to teda někde prohlížím při cvičení v Australanu, tak to tam měli, říkáme tomu rychlostní cvičení. V tomto případě u delfína, já se pak ještě poprosím Toma, že mi to ukázal uznaka, používáme toto samé u kravla i u prsou. Je to palavě delfína, co na maximum 12 půlku Tomáši, hlavou nahoru, že vůbec nejdeš do té vlny, což přispívá k tomu, že se celý ten delfín jakoby zvědí. Silný nový delfín s hlavou nahoře, zpátky to pak ukážu, že znamená, že jsem na to zapomněl. Je to, že to teda na krátký kusenecký díl, ano, ne, zvětrovatýku, protože je to vesmálý, ovšem vždycky je plavné maskování, vždycky je maskování, je to. A já to mám si zvětrovatý na znaku, zvláštím na znaku a je to potřeba na znaku kusenecký hlavu, že to mám to takový předstunou, tak ono by měla narážet na spodní stranu lopaty. Stejný cvičení používáme velmi strašně časný se toho kusou a s ostatním úkorou. Je to také bolí, že jsi měl. Poslední pětá prostě normální. Vidíte, že to je to, aby budeš měl polohu, že to musí do maximální frekvence. Čili jestli, že pak závěrečný přípravy používáme na nácvik, aby to